Dobrý den, vítám vás u tohohle videa. Dneska se ukážeme, jak si máte udělat bootovací instalovací flashku s Windowsem 10, abyste si mohli systém přeinstalovat. Vy třeba doma máte takhle koupenou originálku Windows 10, kde je vlastně součástí i flashka, takže to je originální flashka pro instalaci Windowsu, ale dost často taky třeba nemáte, protože jste si koupili notebook s Windowsem a nic jste k tomu nedostali. Máte normálně licenci v tom Windowsu, nebo je spojena s číslem toho notebooku, takže vy potřebujete instalační médium, v našem případě si uděláme flashku a pak se to aktivuje automaticky přes internet, pozná to, že váš notebook má licenci koupenou a aktivuje se to samo. Takže kam půjdete? Půjdete na tuhletu stránku Microsoftu, odkaz dám do popisku, tady kliknete na Windows 10, a tady jsou dvě možnosti, aktualizovat anebo stáhnout nástroj a vy si vyberete stáhnout nástroj. Tady se nicméně ale můžete podívat, z jaký doby je ta poslední verze. Vy totiž, kdybyste si nainstalovali z této flashky vaší ten Windows, tak dost pravděpodobně máte třeba tuhletu instalačku starou třeba doma několik let a nainstaluje vám tuto starou verzi. A po té instalaci, která by samozřejmě proběhla v pořádku, by to chtělo udělat aktualizace, několik aktualizací a trvalo by to upřímně několik hodin, než by to všechno bylo připravené. Takže rychlejší možnost je udělat si novou instalačku a my si teďka ukážeme jak. Takže tlačítko stáhnout nástroj. Nestáhne se teďka teda celá instalačka, stáhne se jenom takový nějaký 18 MB soubor. Ten hnedka spustíte a to je takový vlastně průvodce, kde si vlastně zvolíte, co chcete stáhnout a co chcete vlastně na té flashce vytvořit. Takže ještě podotknu, že my teda budeme dělat flashku a nemůžete použít tuhletu originální flashku, protože tahle ta originální flashka je chráněná proti zápisu. Takže musíte si připravit ještě jinou flashku a ta flashka musí mít minimálně 8 GB. Teď se tady zeptá, jestli chcete udělat flashku nebo udělat upgrade, tak my chceme udělat teda instalační médium. Je to společný pro DVDčko i pro flash disk. Tady si vybereme, jakou chceme teda edici, ale defaultně tam nechte, co vám to nabízí. Windows 10, 64 bitů a češtinu. Kdybyste chtěli zvolit obě verze, aby vám to udělalo instalačku 64 bit i 32 bit, tak vám to bude trvat potom samozřejmě déle. My chceme flashku a jak jsem říkal, minimálně 8 GB. Tak, počkáme si, bude to teďka ještě trvat. Tenhle ten průběh je mimochodem zrychlený 100x, takže trvalo mě to asi 20 minut. Vám to samozřejmě může trvat podle toho, co jste si tam zvolili a podle toho, jaký máte rychlej internet a vlastně i jaký máte třeba rychlej hard disk v počítači. Samotná instalace pak probíhá vlastně i rychleji než příprava tohle flashky. Jenom právě jsem chtěl říct, že tady jak bylo na tom pozadí, že tohle je třeba z října 2020, tak abyste si třeba potom po roce třeba udělali i novější flashku. Takže když si uděláte tuhle tu jednu, takže vám třeba za rok si udělat třeba nějakou aktuálnější verzi té instalačky, abyste pak zase byli ušetřený toho času stahování těch následných aktualizací. Tak, proběhne to celkem už teďka rychle, počkáme si na poslední procento, který trvá zase nejdýl a máme hotovo. Pokud tady teďka čekáte, že vás provedu tou instalací, tak od toho tady bude jiný video. Tohle video bylo fakt jenom kvůli tomu, abyste si udělali flashku. Ale není to nic těžkého, pokud to nezvládnete sami, tak si pak klikněte do popisku do odkazu, kde bude i samotná instalace toho Windowsu. Díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy naschledanou.